Knihovna Lovosického gymnázia prošla rekonstrukcí a nejenže doslova září novotou, ale také rozšířila služby pro studenty. Začal zde totiž fungovat čtenářský klub. Scházíme se tady jednou týdně odpoledne, čteme společně, diskutujeme o knihách. Je to určené pro studenty gymnázia a čtenářský klub je tedy určen pro moji třídu, ale knihovna funguje samozřejmě pro celou školu. Čteme různé knížky a pak si o nich různě povídáme, co jako nás tam zajímá, co tam je, nás tam prostě zaujalo. Je to zajímavý, čtení je zábava, bych řekl. Pro mě asi buď fantasy nebo nějaký detektivky, podle mě. Není to jenom o čtení, také připravujeme dramatizaci Danteho božské komedie, té části Očistec. A budeme tam hrát, připravujeme si to sami, scénář jsme se napsali sami a budeme to hrát na Den poezie. Služby knihovny Lovosického gymnázia jsou zdarma. Studenti si mohou půjčovat beletry, odbornou literaturu i knížky ze seznamu maturitní četby. Knihovnu Lovosického gymnázia dokonce podpořili sponzoři. S obnovou knižního fondu to značně pomohlo. My jsme tu knihovnu zrekonstruovali, koupili jsme nový nábytek, vytřídili jsme spoustu knih a začínáme postupně doplňovat ten náš knižní fond tím, že teda kupujeme nové knihy a získali jsme třeba dar od Mondy Štětí ve výši 20 000 korun. Knihovna Lovosického gymnázia má k dispozici například kompletní dílo Aleny Mornštajnové nebo Miloše Urbana. Knížky, které byly naopak z fondu vyřazeny, nabídla knihovnice Jitka Musilová studentům za symbolickou částku k adopci. Za tímto způsobem získané finanční prostředky posléze nakoupí nové knihy.